je pokryté neonem. Jimmy, kde pak jsi? Netušil jsem, že ty věci jsou tak univerzální. Jak to funguje? Použijeme metronom jako velkou anténu, která zesílí signál z aktivního vysílače. Ten drát bude stačit až ke špičce. Jenom tam vylezeme a napojíme ho na vysílač, který jsem upravila. Musíme jen doufat, že baterie vydrží dost dlouho, aby je to přilákalo všechny. A co bude s Marí? Oni přijdou s ní. Doufám. Budeš mít 10 minut, aby si ji mezi nimi našel. Díl ta anténa nevydrží. Já jen, že mám velký strach z výšek. Bože, co pak si musím všechno dělat sama? This is the story about a hungry man. He has tried everything, walked 1,000 miles, but did not find anything to fill his wild heart. You or you can become his food. Maybe you can feed his starving soul. Nahoru musíš vylézt ty. Počítač bys nezvlád. To teda ne, řekla jsi, že to uděláš. Ale tohle jsem nemyslela. Kruci, proč já? Tak chceš zachránit Marii? Nebo ne? Zapnout, připojit, teď! Takže vysílač funguje? Hrozná výška. To je můj telefon. Nezvedej to! Je to ona! Ne, nezvedej to! Jen mi řekni, kde jsi a my si tě tam najdeme. Kde je? Je na Letné. Na zahrádce. Letná? Jo. Ne, zavěs! Že se úplně zbláznil. Vysílač začal blbnout! Rychle! Utíkej! Rychle! Utíkej! To ne, miláčku, prosím, ne. Jimmy. Je to těžké otrhnout od těch telefonů, ale když si zvykneš, zjistíš, že jsou fajn. Bla, bla, bla.
Bla, bla, bla. Bla. Bla, bla. Bla, bla, bla.